WTF, 2400 lajků za 24 hodin? WTF? Jako what? So, I guess I have to thank you. Fakt, díky moc, jste fráři, neskutečně moc si toho vážím. A co se týče tohle videa, pojďme pro tohle video dát 2450. Je to vysoká laťka, ale já se ani nemusím ptát, já si myslím, že to na 100% dáte. Jelikož s příchodem Season 3 byly přidány do Fortnite i nové mety, které značně ovlivňují playstyle aren v sezóně 3, tak se dneska podíváme na to, jak hrát v jednotlivé divizi a jak se dostat popřípadě do čempionů. Protože hodně hráčů se zasekne například na 4000 bodech, no a už se nemůžou pohnout dál. Není to tím, že by se zhoršili oni jako hráči, ale to tím, že se změnili playstyly v dané divizi. Já teda doufám, že se ti tohle video opět na tematiku areny v sezóně 3 bude líbit, no a my můžeme jít na to. Diváci, kteří mě sledují už delší dobu, nebo kteří u mě mají přihlášený odběr, tak ví, že já už jsem video na areny do sezon 3 točil. Nicméně tam pár věcí, které jsem zapomněl říct a které vyšly na povrch až v nedávné době. No a jelikož jsi na tohle video kliknul proto, protože se chceš dostat z kontendru do čempiona, tak se pojďme na tyhle věci společně podívat. Jednou z věcí, které jsi slyšel nejen na tomhle kanále, ale i na jiných kanálech tohoto typu, je to, že bys si měl hrát WQ metodu. WQ metoda, neboli metoda agresivního hraní, tě nejenom že dokáže naučit hrát konfidentně, ale taky ti dokáže nafarmit spoustu bodů. Pro divize, jako je divize 1 až po contender divizi, je tohle nejlepší styl hraní. Jak jsem říkal, dokáže ti nafarmit spoustu bodů a naučit hrát konfidentně, neboli sebevědomě. Ještě předtím, než tohle video ale vypneš, tak chvíličku počkej, protože bych ti chtěl říct to, kdy se tahle metoda v žádném případě nevyplácí hrát. Pojďme si teda ale nejdřív říct, kde tuhle tu metodu můžeš nejlépe trénovat, bez toho, aniž bys měl nějaké ztráty. Trénování v arenách je sice skvělá věc, která ti nabízí hru proti hráčům, kteří jsou na stejné úrovni jako ty. Nicméně, pokud tuhle tu WQ metodu ještě neumíš hrát, nebo se necítíš komfortně při používání této metody, tak ti to může přinést minusové body. Pokud teda tuhle tu metodu ještě neumíš dobře hrát a nevěříš si při používání této metody, tak jestli nechci ztratit body, tak do aren bych teda rozhodně nechodil. Další možnost je trénování v kreativu. Tohle to má zase plusy, ale i značné minusy. Plusy jsou bezpochybně a bez diskuze vysoké FPSka a malý ping. Jenomže zase v kreativu hraje velkou roli to, že tady nemáš takovou tu přirozenou nervozitu, kterou máš v arenách, když hraješ. Protože znáš to, hraješ areny, chceš mít body, chceš už konečně reachnout toho čempa, no hráč, který proti tobě jde, už od pohledu vypadá, že na něčem jede. No a ty úplně přirozeně začneš zmatkařit a začneš stresovat. No a takové trénování pod určitým nátlakem ti v kreativu chybí. Takže takovou poslední formou, která ti nabízí trénovat tu hru pod určitým nátlakem, ale zároveň nepřicházet o nějaké body, jsou publiky. Takže joiní publiky a pushuj úplně každého, koho uvidíš bez ohledu na to, jaký máš ty loot. Jde o to, aby jsi natrénoval ten komfort při tom WQ hraní. Samozřejmě úplně bez diskuze jde taky i o to, aby si něco v té hře zabil, ale zejména tadyhle, pokud teda chceš tu WQ metodu trénovat, tak bys měl začít u toho, aby se znebál tu WQ metodu v těch arenách použít. No a pokud už bude pro tebe playstyle WQ metody komfortní, tak potom už můžeš zase skočit na trénování aimu a buildingu. Ale plno hráčů, kteří například poprvé reachnou svoji contender divizi, tak se bojí tuhle tu metodu používat, aby o tu contender divizi nepřišli. No právě že celý úsek contender ligy je ten úsek, kde by si tuhle tu WQ metodu měl používat nejvíce. No a tady přichází ta poslední věc. Jak sakra hitnout Champion ligu? Tohle je přesně ten moment, kdybys právě tu WQ metodu neměl vůbec používat. Protože většina streamerů a hráčů, na které jsem se díval, je právě staknutá v té poslední divizi v Contender lize. To znamená, že přesně jenom ten úsek mezi Contender ligou a Champion ligou bys měl hrát na placement. No a jakmile toho čempa hitneš, tak se opět vrať k té WQ metodě, pokud teda chceš farmit ty body. Nicméně, jak jsem říkal, tak většina hráčů hrající v úseku mezi posledním Contenderem a Championem hrajou na placement. Nevím čím to je, asi je to prostě nějaký nový trend, nějaká nová meta, každopádně tak to je. No hráči, kteří hrajou čempa a mají 8500 bodů plus, tak už zase hrajou tu agresivní WQ metodu. Co si budem, celkové hitnutí čempa v sezóně 3 je o dost těžší, než to bylo v sezóně 2. Spoustu high level hráčů ještě teďka čempa nemá. Fade white, fade white! Dead! Celkově při WQ metodě je taky důležitý jeden velký aspekt, a to je tvůj loot. Jak jsem zmiňoval, tak při trénování například v těch public matchích ti může být loot úplně ukradený, protože tam trénuješ tu komfortní zónu nebo ten komfort toho používání WQ metody.
Nicméně v arenách už jde o to, aby si s tou WK metodou něco zabil. Takže tam by si na ten loot měl specifikovat. Například Charge Shotguna. Nová zbraň, nová meta. No bohužel už jen podle playstylu s tou Charge Shotgunou můžeš usoudit to, že to nebude to nejlepší pro WK hraní. Je to spíše item nebo zbraň na pasivní hraní. To znamená, že musíš čekat, než se ti ta shotguna načarčuje, no a až potom vystřelit a udělit nějaký dobrý damage. Za to taková taktikalka je na WK hraní úplně bomba. Ano, oproti shotguně, Charge Shotguně má menší damage, nicméně naproti tomu má strašně rychlý fire rate a velký magazine size. Což je bez pochyby na WK hraní určitě lepší. Další skvělou věci na WK hraní je SMGčko. To nemusíš používat jenom do komba s tvojí shotgunou, ale můžeš ho taky použít na velké pokládání tlaku na tvého oponenta. Například, když se healuje ve svém boxu. Další z užitečných věcí při granění bodu skrz WK metodu je rychlá rotace po mapě. Protože pomocí rychlé rotace po mapě můžeš vyzabět ty horší hráče na začátku, tím pádem získat více free bodů. Bez diskuze nejlepší rotaci nebo nejlepším itemem pro rotaci po celé mapě je Grappler. Ten se nachází v The Authority a je pouze jeden v celém meči. Video na to, jak lootit nejlépe The Authority už jsem točil, takže ti dám teďka do popisu tohoto videa. Další skvělé věci pro rychlou rotaci v arenách jsou lodě a nedávno přidané helikoptery. Pokud máš dobrý loot a rychlou rotaci po mapě, tak WK metoda bude pro tebe podstatně jednodušší. Schopnost dobrého early gameplay ti taky může dát značný advantage při WK metodě. Protože právě early game je šance, kde můžeš jako první získat mytické věci, jako je například Grappler nebo Charge Shotguna. Opět video na early game už jsem točil, takže pokud se chceš naučit hrát early game lépe a konzistentně, tak se na to video podívej. Odkaz ti dám zase do popisu tohoto videa. One speed. Oh, yeah, we got one. You legit one. You can't, let's do, I have glider bug. What? Why do I have glider bug? I killed both of these guys. No a v poslední řadě to, co říkám ve skoro každém svém videu, je to, aby si trénoval svůj aim. Zkrátka aim je to nejpodstatnější, co teďka v těle těch sezónách musíš trénovat. No a pokud chceš hrát dobře WK metodu, tak si tu nutnost toho aim tréninku vynásob 10. Tohleto je teda z tohle videa, jak hrát WK metodu v sezóně 3 úplně všechno. Pokud se ti tohle video líbilo, budu moc rád, když zanecháš odběr a like, pokud ho ještě nemáš. Jako na každém konci videa, taky tady jenom připomenu, že teďka na tomhle kanále probíhá turnament o 2800 V-Bucks. Takže pokud se chceš nezávazně připojit, nebo si otestovat svůj skill, tak určitě můžeš. Odkaz na video čistě o tom turnamentu ti dám do popisu tohle videa, nebo ti bylo teďka nahoře v téhleté kartě. Já ti teda děkuju za zhlédnutí tohoto videa, no a my se uvidíme asi u někoho dalšího. Měj se pěkně a zatím čau.